se opět sešli členové židovské velerady a domlouvali se, jak by přiměli Římany, aby potvrdili rozsudek smrti. Potom poslali spoutaného Ježíše k římskému místodržiteli Pilátovi. Když Jidáš viděl, že Ježíše odsoudili k smrti, hnulo se v něm svědomí, že ho zradil. Vzal 30 stříbrných, které dostal za zradu, a chtěl je vrátit představitelům velerady. Zhřešil jsem. Zradil jsem nevinného člověka. Oni však lhostejně odpověděli. Do toho nám nic není, to je tvoje věc. Jidáš odhodil peníze v chrámu, vyběhl ven a oběsil se. Velekněží dali peníze sebrat a řekli si, co s nimi? Pro chrámovou pokladnu se nehodí, lpí na nich krev. Dohodli se tedy, že za ně koupí pozemek, kde si dříve hrnčíři kopali hlínu, a že tam budou pohřbívat cizince, kteří zemřou v Jeruzalémě. A tak se tomu místu až dodnes říká Krvavé pole. Tím se splnilo staré proroctví. Vzali 30 stříbrňáků, náhradu za život otroka, na kterou ho Izrael ocenil, a dali je podle božího rozkazu za hrnčířovo pole. Ježíš byl předveden před římského místodržitele Piláta. Ten se ho zeptal, tak ty jsi židovský král? Když tomu tak říkáš, budi, odpověděl mu Ježíš. K dalším žalobám židovské velerady se však nevyjádřil. Neslyšíš, z čeho tě obvinují? Ptal se Pilát. Ale k jeho velkému údivu Ježíš mlčel. Nehájil se. Bývalo zvykem, že místodržitel o velikonočních svátcích propouštěl jednoho vězně podle přání lidu. Tehdy právě Římané měli ve vězení zvlášť pověstného zločince jménem Baraba. Když se lid toho jitra shromáždil před Pilátovým domem, zeptal se jich místodržitel. Koho vám mám propustit? Barabáše nebo Ježíše Krista? Věděl, že Ježíše udali velekněží, protože mu záviděli jeho popularitu. V té chvíli dostal Pilát na soudcovském křesle vzkaz od své ženy. Ruce pryč od toho nevinného člověka. Kvůli němu mne v noci pronásledovaly strašné sny. Zástupci velerady zatím přesvědčovali lid, aby žádal svobodu pro Barabáše a pro Ježíše smrt. Když se Pilát znovu zeptal, koho z těch dvou má propustit, ozval se pokřik. Barabáše! A co mám udělat s Ježíšem Kristem? Zeptal se Pilát. Dav křičel. Ukřižuj ho! Pilát ještě namítl. Vždyť se ničeho zlého nedopustil. Ale křik davu se stupňoval. Na kříž! Na kříž! Pilát viděl, že jeho snaha zachránit Ježíše je marná a že napětí davu roste. Umyl si přede všemi ruce a řekl. Jsem čistý od krve toho člověka. Je nevinný. Odpovědnost je na vás. Na to dav volal. Jeho krev na nás i na naše děti. Barabáše jim tedy propustil, Ježíše nechal zbičovat a svolil, aby byl ukřižován. Římští vojáci jej nejprve odvedli do vládní budovy a svolali k němu celou četu. Svlékli ho a přes ramena mu přehodili rudý plášť. Strní upletli korunu, narazili mu ji na hlavu a do pravé ruky mu dali prut místo žezla. Pak před ním klekali a posměšně volali. Ať je židovský král! Plivali na něj a tím prutem ho bili po hlavě. Když se dost pobavili, vyměnili mu zase plášť za jeho šaty a vedli ho na popraviště.